Krajský přebor první třídy žen skupiny B ve volejbalu pokračoval utkáním Kralup s Rakovníkem. Kralupský volejbalový oddíl v Rudých Drezech změřil své síly s volejbalovým klubem Rakovník. Před utkáním byl Rakovník na druhém místě tabulky, domácí tým na třetím místě, což byla předzvěst vyrovnaného utkání. A opravdu, střetnutí týmu z čela tabulky přineslo velmi napínavý souboj. V prvním setu slavili úspěch rakovnické hráčky. Smeče Daškové s osmičkou, Skoupé s dvojkou a Horníkové s trojkou dovedly najít vždy správný cíl. Domácí hráčky bojovaly houževnatě, ale závěr setu Rakovník vydřel ve svůj prospěch 25-22. Druhý set byl neméně dramatický. Pohotové akce na obou stranách sítě uspokojovaly volejbalové labužníky. V domácím poli vynikala svými zákroky Černá se třináctkou. Dělové smeče Bělohradské s jedničkou doprovodila vtipnou hrou Musilová s devítkou. Na síti rozhodoval i dvojblok Sajdlová s pětkou a Vymětalíková s dvanáctkou. Infarktové koncovce zvítězily domácí hráčky 27-25. Vyrovnali tak sety na 1-1. Ve třetím setu napínavý souboj pokračoval. Hráčky obou celků předváděly rychlé, vtipné a obětavé akce. Tentokrát se radovali Kralupanky z vítězství v setu 25-16. Čtvrtý set přinesl i slabší momenty, kdy rozhodovalo i úspěšné podání a dobrá rozehrávka, která byla předpokladem rychlého útoku. Každá chyba rozhodovala. Těch udělali méně hráčky Rakovníku a vyhráli v poměru 25-19. Srovnali stav setů na 2-2. Utkání pak vyvrcholilo ve zkrácené hře, kterou vyhráli domácí hráčky 15-8, a tedy na sety 3-2. Kralupanky tak vyhráli první utkání s Rakovníkem. Byl to pohledný a napínavý volejbal. Pro úplnost ještě výsledek druhého zápasu. 3-0 na sety pro kralupské volejbalistky. Po setech 25-20, 25-19 a 25-23. Diváci, kteří nelenili a přišli se na zápasy do tělocvičny základní školy generála Klapálka podívat, si připsali na své konto další vynikající a dramatický sportovní zážitek, který fanoušci označují slovy volejbalová lahůdka. Přijďte se na další utkání podívat i vy, stojí to za to.